Tady čus dělal tam. Takže čus dělal tam dnešního videa. Tentokrát je to reakce na můj starý kanál, na který se dostal nějaký hacker do mého mobilu. A on tam prostě s tím účtem něco prostě dělal. Nějaké viry tam furt stahoval prostě na tento účet. A prostě. Ale ten účet jako je takový prostě zablokovaný. Ale budete za 2 nebo 3 týdny prostě bude hotový a budu ho zase na něm natáčet, nějaké hry, kráviny, prostě všechno bude. No musíte se ničeho bát. Já na to jsem chtěl jakože dneska nezareagovat, ale no nechtěl jsem, protože to udělal jakože Martin. On jakože udělal tento song na Vyhulená, ale v pohodě, nevadí. Má to 2 lajky a 2 disliky, co je dobrý. 15 zhlédnutí, což jakože to samé sere, že tady není ten rok. No prostě jdeme na to. Já tady v té modré bundě je Dominik Maršálek. Já se jmenuji David Karolik. Narodil jsem se 2005, 15. září. Ano, vím, neumím to. Z a no, jenom tyto dvě. No a prostě Dominik Nefé, vy ho teďka nevidíte, protože já tam mám teďka palec, já jsem to měl nějak tak. A on to prostě nenatáčel, ten hajzlík jeden mrňavej. My jsme měli takovou chuť s Davidem, mu jednou natáhnout ty vlogy zleva doprava, zprava doleva, no, znáte to, kamarádi. Ano, tady je největší blbec. Dominik Nefé. Nebo jmenuje se, doufám, Nefé. Jo. Uf. A dejte mi taky mango. Ale já jsem koukala. Já my jsme si do tohoto videa, moment, já to zvětším. My jsme si do tohoto videa museli koupit prostě nůž, aby jsme to prostě nějak z toho rozezali prostě různé věci, co dělají předpuberťáci prostě, no, znáte to, ne? Ale mandarinka, no, to se dám za chvíli. Ano, protože je taková čupka, koukni se na kameru, je to čupka, vidíte ji? Kurva, hoj, do píče. Ty vole, neumíš ani. Rozřezávej to. Kurvo, je na špatná. Já ti Nedělej mu růžky. Ty děvka, já to cítím. Já se tady tě rozstřížnou na čtvrtky. Co tu děláš? Ty vole, to je debil. No dělej. Mňam. Bylo to zemi. Já vím. Okej. Natáčej mě, vole. Hej, udělej to znovu, hoď to. Aby to šlo vidět na kameru. Co? Dívej tak, jako vidíš. Já toto, jak on má, tak my jsme chtěli vlastně natočit 3 druhy ovoce.
Ale v tu dobu on byl za kamerou a on to vůbec nezmáčkl. Doufám, že každý má takový ten foťák, no to třeba vyfotil. Tady je třeba ten foťák, jak natáčím prostě. A ta webkamera. To je kamera. To je sladký. Dej mi taky. Mně to spadlo. Hej. Já vím to. Ale mi to ochutnáme. Že tu mám jedno svoje. Trapnej. A řežu to. Kurva, mi dáte. Co to nasiluješ? Aby nebo co? Keď nasilňuje. Nasilňuje. Aj tento velký jsou. Já mám vole. Já nemám čo. To je dobře. A řežu to. Kurva, to mi dáte. Jsi neskutečný. Že tu mám jedno. Říkáš mi to do Jo, teďka. V tu dobu já jsem řekl mňam. A potom a já jsem si myslel, že v tuto dobu by jsem chcel úplně na záchod, ale nechtěl teď. Pohoda, všechno bylo. Já to jakože posunu trošku dál. To vole, já to vidím. Ne. Víš, jaká je to dobota, vole? A to vole je půl. Tady Tak ne. Ale nůž jsem chtěl. A chutná mi to, takže to jistě. Anna. Kurva, zaspadám. Čau. No jasně, vidím, že se dá znova, jo? Ale je tam 8 minut. Tady je nejlepší tanečník ever. Dej na mango. Taky, vole. Moje peníze, moje ovoce. Jak kdyby něco, tak to jsem všechno platil já. Ani piču. Já to nechtěl jíst. Tak ne. Ale nůž jsem chtěl. A chutná mi to, takže to jistě. Anna. Zaspadám nůž. No, já bych pro dnešek jakože to ukončil, ale třeba bych udělal další reakce z mého, no, starého kanálu. A prostě